Volby 2020 Číslem dvě na kandidátní listině České pirátské strany ve volbách do zastupitelstva Ústeckého kraje je Kateřina Stojanová. Paní Kateřina Stojanová je studentka práv. Teď máte přesně jednu minutu na zodpovězení první otázky. Proč by lidé měli volit vaši stranu? My jsme lidé, kteří v Ústeckém kraji dlouhodobě žijí a kteří ty skutečnosti, pro které náš kraj nechválně proslulí, jako je největší počet exekucí na obyvatele, nízká úroveň kvality života, ale i zhoršená kvalita ovzduší, vnímají nejen jako pravdivé, ale zároveň za současného vedení politického zastoupení jako v čase neměnící se. My chceme změnu a máme pro její realizaci nejen plán, ale i odhodlání. Akcentovat chceme zejména ty oblasti, které byly dlouhodobě zanedbávány, ať už je to kvalitní a dostupná zdravotní péče, boj s chudobou a pomoc vyloučeným, otevřené školství, dobrá, dobrá kvalitní dopravní obslužnost, no a otevřená a transparentní politika založená na dialogu s občany. Na další otázky máte časový limit 30 vteřin. Pokud vyhrajete volby, co uděláte ve vedení kraje jako první? Ukončíme veřejné tajemství, že v ústeckém kraji se ztrácejí prostředky. Zevidujeme smlouvy a výdaje, a to včetně stále trvajících, a zaměříme se na opravdu funkční a otevřený rozpočet. A zároveň chceme prohloubit společenskou diskuzi a zapojení lidí do veřejného dění, třeba skrze už jinde dlouhodobě fungující participativního rozpočtování. Obyvatelé kraje prostě musí vědět, co pro ně kraj dělá a co pro ně ještě může udělat. Kdo je pro vás nejpřijatelnější koaliční partner? Piráti vždy před volbami zveřejňují takzvanou povolební strategii, což je dokument, ve kterém se svým voličům zavazují k určitým povolebním krokům a v rámci tohoto dokumentu i předem deklarujeme, s jakými politickými subjekty nebudeme uzavírat koaliční dohody. Patří mezi ně strany, které považujeme za reálné ohrožení demokracie. Typicky to je SPD a KSČM. U jiných politických subjektů bude velmi záležit na jejich personální složení, ale i na určitých politických krocích a vizích, které budou chtít podniknout. Měl by kraj pomoci podnikatelům postiženým koronakrizí? Pokud ano, jak? Určitě měl, cestou jsou třeba takzvané nízkourokové půjčky, ten krém nastavený květnový model založený na principu, kdo dřív přijde, ten dřív mele se ukázal být nefunkčním. O ty nízkourokové půjčky by si mohli požádat malí podnikatelé při splnění určitých podmínek. Nízkouroková půjčka v časech krize pomáhá a v časech stability se opět vrací zpět do krajského rozpočtu a zároveň vzhledem k jejího nastavení motivuje podnikatele, aby skutečně ty získané prostředky využili efektivně. Jak by se měl kraj připravit na útlum Uhlí. No ty velké staré tradiční podniky budou muset nahradit malé inovativní firmy, kterým by měl kraj zajistit nějaké příznivé podnikatelské prostředí. Zároveň bude třeba pomoci lidem, kteří v té těžbě uhlí dlouhodobě pracují s rekvalifikací na ten nový typ ekonomiky, ale v zásadě není třeba vymýšlet kolo. Ten odchod od těžby uhlí řeší řada evropských regionů, takže kraj se bude muset naučit využívat ty prostředky, které na to vykládá stát nebo Evropská unie v rámci Just Transition Fund. Jak by chtěla vaše strana zajistit na celém území Ústeckého kraje dostupnost zdravotní péče? Největším problémem bývá špatná personální situace. My chceme zavedení dotačních programů, které lékaři i lékařky budou motivovat k setrvání v kraji a k zajištění provozu chody u jejich ordinací a zároveň pomáhat jednotlivým zdravotnickým zařízením v aktivní komunikaci se zdravotními pojišťovnami a Opravdu se zasadit o to, aby s těmi svými prostředky nakládali efektivně a kontinuálně tak poskytovali dobrou zdravotní péči napříč celým územím kraje. Tolik odpovědi Kateřiny Stojanové, čísla dvě na kandidátní listině České pirátské strany ve volbách do zastupitelstva ústeckého kraje. Volby 2020.